Ahoj, zdravím vás, Vilda Vašek, já vás vítám u 7. dílu unboxingu. Jak vidíte, máme tady dvě balíčky. Děkuji moc za vzácnou návštěvu, a to Petra Nováková a Jakub Šíma za balíček a vzácnou návštěvu. Děkuji moc za nádherný obraz, úplně krásný, fakt se to povedlo. Já prostě u tohoto obrazu nemám slov, fakt moc děkuju. A zdravím kolektiv skupiny LEGO umění. Petra Nováková, Paul Carter, Hana Štrpová Mlková, Jakub Šíma, Jarda Klofáč, Kači Princlu, Liborion, Lukin Sobťa Muselík, Marek Hřivnacký, Michal Hostaša, Peti Němec, Přemysl Brunhofer, Tomáš Fiala, Vojtěch a Václav Černý a Daniel Sovia. Takže tím vás zdravím a děkuji moc za obraz a za balíčky. A jdem se podívat, co jste mi teda poslali. Tak to mě udělalo ze začátku radost. Tak máme tady motorku Vespu LEGO Creator, takže děkuju moc. Pak tady máme LEGO Creator Offroad, taky se mně líbí, děkuju moc. Pak tady máme velikonočního zajíčka, taky se mně líbí, takže taky děkuji moc. Tak tady máme tohoto žlutého letouna, takže taky děkuju moc. Pak tady máme Solničku a Peps, takže taky děkuju moc. Pak tady máme kuřátka, taky děkuju moc. Pak tady máme toho McLarena Elva z LEGO Speed, taky děkuju moc. A pak tady máme obrovský set. A to je tady LEGO Creator Expert Ford Mustang, taky se mně líbí. Takže děkuju moc. Máme tady ještě poslední krabici, jdem se na to podívat. Máme tady něco docela těžkého. Doufám, že to unesu. Jinak, kdyby mě to dlouho trvalo, tak se omlouvám. A když tak si to 3, 2, 1. Já to asi nezvednu. A jo, zvednu. Já to musím tady položit. Takže dáme to sem. 3, 2, 1. To je teda hrozně těžký, teda úplně. Já si to musím posunout. 3, 2, 1. Ještě jednou to musím zvednout. A dobrý, zvládl jsem to. Ještě to musím otočit, abyste na to viděli. Takže toto je obrovský LEGO Technik Lamborghini. Takže taky děkuju moc. Já už to neunesu. A dobrý. Takže já doufám, že se vám tady ten unboxing líbil. Děkuju moc, že jste vydrželi až do konce. Děkuji moc ještě jednou za vzácnou návštěvu Petra Nováková a Jakub Šíma za balíček a ještě za návštěvu. A děkuji moc kolektivu skupiny LEGO umění za natáčení tohle z toho 7. dílu, a to zejména Petra Nováková, Paul Carter, Hana Štrpová, Mlková, Jakub Šíma, Jarda Klofáč, Kači Princlu, Liborion, Lukin Sobťa Muselík,
Marek Řívnacký, Michal Hostaša, Peti Němec, Přemysl Brunhofer, Tomáš Fiala, Vojtěch a Václav Černý a Daniel Soviár. Já se s vámi loučím a já doufám, že se uvidíme o 8. dílu unboxingu. Mějte se hezky a čau.